Jakým způsobem se v Česku lobuje? V Česku se lobuje velmi intenzivním způsobem. Konec konců jedna z posledních studií, kterou naše agentura zpracovala, říká, že 9 z 10 firem v Čechách velmi pravidelně komunikuje s úřady a politiky. Dá se vůbec definovat ten lobbying? Lobbying se určitě dá definovat, existuje celá řada teorií, nicméně asi to nejpraktičtější a ta podstata je v tom, že jde o kontakt mezi nějakým soukromým či nevládním subjektem a právě na druhé straně politikem či úředníkem. Jak se dá nejlépe ovlivnit v Česku politik? Doufám, že neodpovíte tedy číslovkou, to už je vtip, který jsem zkusil na začátku. Ne, rozhodně ne. Jak říkám, jde o kontakt, čili zejména osobní kontakt, tak jako asi ve všech jiných zemích. Nicméně existují určité trendy, které se snažíme i my tady v Čechách sledovat a ty zejména říkají, že potřeba zvěnovat větší pozornost sdělovacím prostředkům a zejména internetu, který je v Čechách doposud velmi podceňován. A tím mi připomínáte to, že jsem se chtěl zeptat, které subjekty vlastně mají v Česku největší vliv z pohledu lobbingu? No, obecně se dá hovořit v Čechách o velmi silné kultuře profesních asociací, o oborových obchodních komorách, o seskupení firem, které reprezentují jejich zájmy. A řekl bych, že v Čechách je hodně specifická role i nevládních organizací, případně odborů, což třeba na západu našich hranic takto není. Často se mluví a vy se to snažíte prosazovat o nějakém etickém nebo transparentním lobbingu, ale řekněme se to upřímně, nejde většinou o nějaký způsob zákulisních intrik. My se snažíme přinést do Čech transparentní lobbying. Konec konců jsme nedávno přijali etický kodex lobbysty. Nicméně v rámci Evropy je tohle bráno jako poměrně normální a ve spojování s korupcí je velmi, velmi, velmi málo případů. Můžete mi popsat nějaký konkrétní příklad toho čistého lobbingu? Konkrétní případ. Může se na nás obrátit zahraniční firma, která vstupuje na český trh a potřebuje zjistit, jaké zde panuje legislativní prostředí, zda se v jeho odvětví připravuje v blízké době nějaké změny v oblasti regulace. Čili tam pak my vyvíjíme aktivity, připravujeme různé analýzy, studie, setkáváme se s politiky. Ale studie to neznamená tedy studie, ale ještě nic neovlivní nezbytně. Nikoliv. Já si myslím, že je potřeba vnímat lobbying v trochu širších souvislostech, nejenom jakožto nějaká technika setkávání se a prosazování zájmu, ale v kontextu celého public affairs, čili nějakého odvětví, které se snaží pomáhat firmám zprostředkovávat kontakt s politiky. Divák se ptá, jestli se v lobbingu používají internetové nástroje. A na západu naši hranice používají velmi často. Jak už jsem říkal, je to jistý trend, který tady do Čech putuje. Mohu uvést jeden příklad z evropského prostředí, z evropské scény, kde naše agentura Fleischmann-Hlard na jaře letošního roku udělala průzkum mezi europoslanci a zjistila poměrně zajímavý fakt, že 65 europoslanců využívá pravidelně, respektive alespoň jednou týdně ke své práci internetovou encyklopedii Wikipedia. Přijde 65 v absolutním nebo 65%? 65% europoslanců. Je to poměrně zajímavé, ale ono to i souvisí s tím, že celá řada asistentů od poslanců, celá řada týmu, teda lidí v týmu těchto lidí, jsou mladí lidé, kteří prostě s těmito médii pracují. Dá se nějak určit, řekněme, která média mají větší a která média mají menší vliv, nebo nějak měřit tu efektivnost toho lobbingového přístupu? Měřit efektivnost je samozřejmě to jedno z nejpodstatnějších, o co v té naší práci jde. Z velké části to lze měřit, řekněme, dopadem těch změn, které se dějí. Samozřejmě je možné měřit formou počtu schůzek, které proběhnou, ale myslím, že podstatné jsou ty výsledky. 80% firem by regulaci uvítalo, nějakou lobbingu tedy, jsem se dočetl. Čím si vysvětlujete to, co jsem říkal na začátku, tedy že neexistuje? Je to velká otázka tady pro Čechy a myslím si, že to hodně souvisí obecně s politickou kulturou, která tady panuje. Čili to, zda tady lobbying bude regulován nebo nebude, hodně souvisí s tím, jak se i posune politická kultura v Čechách. Myslím si, že to je teprve diskuze, která nás čeká, přestože některé zákonné iniciativy už tady byly. A jak by ta regulace měla vypadat?
Za nás, jakožto agenturu, která působí na trhu lobbistických agentur, by měla se vydat zejména cestou oborové regulace, to znamená pokusit se sdružit agentury, jako jsme my, a vytvořit nějakou asociaci, která se navzájem bude moci kontrolovat. A tuším, že právě v Británii to třeba tak funguje, ale třeba v Americe naopak se mi zdají ta pravidla přísnější. Tak může ta samoregulace sama o sobě být dostatečně účinná? Myslím si, že to musí ukázat praxe. Jsou různé příklady z zahraničí, kde to funguje, jsou příklady z zahraničí, kde to samozřejmě nefunguje. Myslím si, že Česká republika by se měla vyzkoušet alespoň nějakou regulaci a v podstatě alespoň něco, nějaký krok udělat. Podle také vašeho průzkumu většina firem považuje prosazování svých zájmů na evropské úrovni za důležité. Daří se jim to? Daří se jim to. Já si myslím, že celá řada firem právě skrz to sdružování v asociace, které mají většinou své zastoupení i v Bruselu, tak se jim daří prosazovat svoje zájmy. Samozřejmě záleží to na tom, jaký pak mají hlas v té dané asociaci. Ještě z toho pohledu regulatorního, dá se říct, která země třeba v Evropě má takový učebnicový příklad toho, jak by ta regulace mohla vypadat? Říkám, těch příkladů je celá řada. Učebnicový bych asi nenazval žádným. Já si myslím, že je velmi podstatné vnímat ty souvislosti politické, kulturní, historické a na základě nich pak přijmout nějakou vlastní verzi. Příkladem může být Německo, kde mají regulaci, řekněme, spíše nepřímou, v podstatě pouze do nějakými dodatky k jednacímu řádu sněmovny. Naopak na sever od našich hranic v Polsku mají zákonnou regulaci poměrně silnou, nicméně v praxi neúplně fungující. Tak to byl Roman Pavlík, ředitel pro vztahy s veřejnou sférou Fleischmann Hillert. Já vám děkuji. Díky.